Virtuální kartu od České spořitelny založíte na pár kliknutí v online bankovnictví George a hned ji můžete používat. Vytvoříte ji během chvíle a bez čekání. Virtuální kartou zaplatíte bezpečně nejen na internetu. Rychlejší a bezpečnější virtuální karta od České spořitelny. Zaplaťte s ní alespoň třikrát a můžete vyhrát SUV Toyota. Díky Visa.